Zde to tehdy vše začalo. 17. května roku 1868 jsem se narodil v Rožmitále pod Třemšínem Aloisovi a Otýlii Hofmeistrovým. O toto stavení jsme přišli, když mi bylo 3 a čtvrt roku a u občana Procházky vypukl oheň. Ze všeho našeho majetku jsme zachránili jen koně a krávy. V roce 1871 lehlo popelem celé město. Tenkrát ohromný požár vlastně skládil veškeré dřevěné stavby, zůstalo jenom pár kamenných a bohužel i stavení rodiny Hofmeistrových schořelo. Ostatně nebylo divu, protože požár vznikl nedaleko od nich. Soused přepaloval na půdě máslo a vlastně kousky tohoto másla jako létající šípy ohnivé, jak později spisovatel vzpomíná, létaly po celém městě. Takže Hofmeistrovi, co se dalo dělat, odstěhovali se na 3 roky do starého Rožmitálu k příbuzným a zatím postavili nový domek na spáleništi toho starého, ale na dluh, a to na velký dluh. A to pak mělo samozřejmě následky na další Hofmeistrův osud. Už od dětství byl Hofmeister fascinován pravěkými událostmi. Vlastně pravěk to byl jeho celý život. A už to začalo tenkrát, když mu bylo 5-6 let, kdy nacházel otisky trilobitů v uhlí, které skládali doma na dvoře, a kdy probíral kameny, které byly různým způsobem formovány možná v pravěku v potoce, který protéká vedle jejich stavení. Ale je zajímavé, že v dětství se formovaly i jeho názory, dalo by se říci, pokud jde o uspořádání světa. Je to paradox, ale farář ve starém Rožmitále, kde si půjčoval knihy, mu jednou půjčil knihu Václava Beneše Třebíského, kde byla povídka Pod skalami. A v té povídce ta vlastně pojednávala o tom, že Germáni napadli pohanské, staročeské, staroslovanské hradiště na Berounce a vybili všechny obyvatele jenom ve jménu kříže. Čili oni ohněm a železem se snažili vštípit křesťanství pohanským Čechům. A to tenkrát vzalo Hofmeistra natolik, že už vlastně v dětství se formovaly jeho názory, které měl potom po celý život. To znamená nenávist k Němcům, vynášení do nebe češství a kritický, velice kritický postoj k náboženství a především ke katolicismu. Jednoho nedělního odpoledne jsem chopil přečtené knížky a běžel do kaplanky ve starém Rožmitále. Dostal jsem Třebíského Pod skalami. Šel jsem domů, nevěda, mám-li se na čtení těšiti či nikoliv. Když jsem začal číst, bylo mi, jako by se mi náhle oči otevřely. Prvně jsem pocítil, co je to láska k vlasti a národu, láska horoucí a svatá. Po požáru se snažil Hofmeistrův otec opět obnovit své rukavičkářské řemeslo, takže postavil si znovu dům, ale na dluh. Nejdříve si půjčil od jednoho žida tady v Rožmitále, pak půjčil své peníze bratrovi, který chtěl podnikat. Skončilo to tak, že o peníze vlastně přišel a byl před bankrotem. Co to znamenalo pro mladého Hofmeistra? Ten tady chodil do obecní školy, ale obecní škola měla samozřejmě jenom 4 třídy. Měšťanka tu tehdy ještě neexistovala. Takže Hofmeister, který tak toužil po vzdělání, musel vlastně, aby dostal povinné 8leté docházce, absolvovat 4x4. Ale dál už se na studia nemohl dostat. Prostě rodiče neměli peníze. Tak jednou takhle ho otec vzal, posadil do kočáru a jelo se směr Mariánské Lázně, tenkrát Marienbad německé, že? A tam, že se bude mladý Hofmeister učit rukavičkářskému řemeslu. Skončilo to ovšem neslavně. Po půl roce napsal otcovi, ať ho veme z učení z Marienbádu pryč, protože němečtí učni mu dělají to nejhorší, nebo že skončí se životem. Tenkrát otec poprvé pochopil, že Hofmeistra, svého syna, už nezlomí. A tak ho opravdu z Mariánských Lázní vzal pryč a poslal ho do učení do Prahy.
Když se Rudolf Richard Hofmeister dostal z Mariánských lázní, německy mluvících, do Prahy, kde se mluvil mnohem víc česky, byla to pro něj veliká příznivá změna. Úplně tam ožil, i když se učil rukavičkářství, které ho příliš nezajímalo. Po večerech si přesto našel práci na literaturu, začal psát své první básně po nocích a začal si kupovat knihy, které byly věnované historii, české historii samozřejmě, a různé i návody na to, jak napsat knihu. Takže to vlastně se svým koníčkem myslel vážně. V pozdních nočních hodinách jsem si vždy našel čas pro mou zálibu a sepisoval si verše či úvody k mým povídkám. Ne vždy na to byla chuť. A ne vždy při mě stála patřičná múza, ale nikterak jsem nepřemýšlel na to, že bych svá díla vůbec mohl někde předvádět. A proto jsem si je schovával do šuplíku. Hofmeisterův kamarád, obuvnický učeň Kotrbatý, který byl z nedalekých Hutí, tady od Rožmitálu, jednou, aniž o tom Hofmeister věděl, vzal jeho básnické pokusy a odnesl je k posouzení tehdy už slavnému básníku Jaroslavu Vrchlickému, který bydlel na Karlově náměstí. Kotrbatý ho dobře znal, protože k němu nosil obuv, kterou zhotovil jeho mistr, takže Vrchlický básničky prostudoval, přečetl si a nechal si Hofmeistra zavolat. Sice řekl, že jsou to ještě neumělé pokusy, ale že má určitý talent, takže Hofmeistra pozbudil do další literární tvorby. Ve 20 letech se Hofmeister cítil už natolik vyčerpaný a unavený, že začal pomýšlet na smrt. Dokonce si napsal svůj epitaf. Nemůžeme se tomu divit, protože během učňovských a tovarišských let v Praze a potom při práci v Krejčovské dílně, tak tam strávil denně 15 hodin a po nocích vlastně nespal, protože se učil, jak psát verše, studoval knihy o pravěku, studoval knihy o starých pohanských Slovanech, takže bylo toho na něj dost. Ku podivu, ze všeho ho vyléčila vojenská služba. Byl povolán do Písku a tady, když cvičili na Buzerplacu, jak se říká, když měli poplachy a když musel ráno v létě, v zimě, na rozcvičku, tak vojna ta ho vyléčila a cítil se úplně zdravý. Ale a co víc, Písek nejen přispěl k jeho zdraví, ale přispěl také k jeho budoucí tvorbě, neboť v tomto městě se setkal poprvé s takzvaným pootavským slavíkem, známým už tehdy básníkem Adolfem Hejdukem. V září 1892 mi do Prahy přišel dopis. Byl od mé matky. Do poslední chvíle jsem nevěděl, oč se může jednat. Když jsem obálku otevřel a začal číst, před očima se mi zatmělo. Polil mne studený pot. Stálo v něm, že můj tatínek odešel na věčný odpočinek. Chytl mě stesk. Maminka chtěla, ať se vrátím zpět do Rožmitálu. Její přání jsem sice splnil, ale až o 4 roky později, když jsem nastřádal 1000 zlatých a mohl se tak nastěhovat do vlastního. Přes den jsem se věnoval práci rukavičkáře a po nocích jsem nadále přenášel na papír osudy svých budoucích literárních postav. Tuto zálibu jsem bral čím dál tím více vážně a začal jsem uvažovat o tom, že bych jednoho dne mohl rukavice pověsit na hřebík a vydělávat si na živobytí psaním. Ovšem ve 30 letech jsem byl na 4 týdny odveden na vojenské cvičení u 7. pluku do Písku. Každý den jsme museli 20krát mašírovat u purkratic směr Čížova, ale nikdy jsme tam nedošli. Proto jsme se poslední den vypravili s mým přítelem Josefem do oné vesnice a zavítali do hospody u Němečků.
kde k mému překvapení seděl rádce a přítel z dřívějších let Adolf Hejduk. Bylo to neuvěřitelné shledání. Naposledy jsme se viděli před 10 lety, když jsem byl na vojnu odveden prvně. Po krátké rozpravě jsme se rozhodli zvlažit hrdla zlatavým mokem. To je neuvěřitelné. To je skvělý nápad, jistě. Když nám šenkýřka donesla piva, nemohl jsem z ní spustit zrak a po chvilce začal vyzvídat. Slečna. To je Hostinskýho dcera. Ach tak. Marie, tuším, Marie. Marie? Hezká holka. Opodál se dělo několik karbaníků, kteří vypadali, že v tomto podniku mají již své místo, a v koutku hostince debatovalo pár dam. Zatímco se Adolf chlubil Josefovi svou prací, já stále hleděl na nádhernou Marii a nevnímal okolí, neboť jsem měl pocit, že můj pohled opětuje. Tak Rudolfe, sedíš tu s námi a nebolí táž hlavu v oblacích? Ale tak kamarádi, trošku jsem se zamyslel nad tvorbou. Nad tvorbou? Ano, nad tvorbou, Adolfe. Dobrá, nechme být a napijme se radši. Napijme se. Zdraví. Večer utíkal jako voda a s pocitem, že tuto dívku už nikdy nemusím vidět, jsem sebral veškerou odvahu a šel jí oslavit. Díky nervozitě jsem utrousil i pár možná nepatřičných žertů, ale i přesto bez váhání řekla, že si se mnou druhý den ráda vyjde. Ne, nemám konské trojstřeží, pardon. To byl vtip. Ale přijdu určitě. Takže tady. Ve dvě. Bude tady. A i přes náhlý splín jsme si s Adolfem náladu toho večera zkazit nenechali. Škoda lásky, kterou jsem tobě dala. Škoda. Čas plynul. A my se s Marií začali scházet čím dál tím častěji. Téměř rok od našeho seznámení jsme si já, Rudolf, Richard Hofmeister a má snoubenka Marie Anna Němečková řekli ano v kapli Čížovského zámku. Po svatbě jsem si Marii vzal sebou do Rožmitálu a rok na to se nám narodila nejstarší dcera Ludmila, o 2 roky později syn Rudolf a roku 1906 dvojčata Bohunka s Helenkou. V roce 1914, kdy vypukla první světová válka, nastala po Čechách veliká bída o jídlo. V té době žil Hofmeister v Rožmitále, měl zde rukavičkářskou dílničku, ve které pracoval denně kolem 15 hodin. No a po večerech psával svoje krátké povídky, které pak posílal příteli Karlu Matěji Čapku Chodovi do Prahy. Čapek Chod byl tehdy totiž redaktorem Národních listů a jeho povídky
zde pravidelně otiskoval. Za tuto protekci byl ovšem svým způsobem potrestán tím, že ho později zprostili funkce. Rudolf Richard Hofmeister neposílal do Prahy jenom své povídky, ale pomáhal v těžkých dobách i dalším českým spisovatelům, včetně Čapka Choda, potravinovými balíčky. V Praze byla v té době velká nouze o jídlo a pokud někdo nějaké jídlo sehnal, bylo velice drahé. Po konci první světové války a rozpadu Rakousko-Uherska došlo k zpřetrhání mých obchodních vazeb v zahraničí a to byl pro mě hlavní impuls k tomu uživit sebe a rodinu psaním. Proto jsem se v 50 letech vydal na nejistou cestu spisovatele. První knížkou byl Život v pravěku, což byla sbírka povídek z Národních listů a měla takový úspěch, že byla třikrát vydána. Jedním z dalších počinů byla kniha Uštvaný génius o osudu Jakuba Jana Ryby, hudebním skladateli, který dlouhá léta působil v Rožmitále a složil zde i známou českou mši vánoční. Za svoji téměř 16-letou dráhu spisovatele jsem napsal na 40 knih a získal i řadu ocenění. 4x cenu České akademie věd a umění, 2x Rieglovu cenu či cenu města Prahy. Stojíme před domem, kde Hofmeister napsal prakticky všechny své knihy. Byly to knihy s různými tématy, třeba biblické příběhy, ale za ty moc chválen nebyl soudovými kritiky, protože mu vytýkali, že příběhy jsou to už vesměs známé. Ale co proslavilo Hofmeistra, to byly romány a povídky z pravěku. To bylo něco nového v české literatuře tenkrát. Také mu knihy ilustrovali známí umělci jako Max Švabinský, Cyril Bouda a především Jan Konůpek z Plzně. Je zajímavé, ač byl v Plzni, pouhých 40 kilometrů od Rožmitálu, tak tito dva umělci se nikdy neviděli, ale zůstala po nich zajímavá korespondence, kterou chtěl vydat otec známého písničkáře Karla Kryla během druhé světové války. Byl tenkrát tiskařem a měl už připravenou knihu k vázání. Bohužel kniha nevyšla, protože tenkrát ta korespondence obsahovala různé narážky na Němce a to se orgánům tenkrát nacistické moci vůbec nelíbilo. Takže po válce zbylo vytištěných jenom několik archů a ty byly vydány a knížka je vlastně ve veřejnosti pouze v několika desítkách vydání. Můj příběh skončil 6. října roku 1934 po boji se zápalem plic. Celý život jsem se snažil, abych mezi vzdělanějšími muži našeho okresu vzbudil nadšení k práci v archivech nebo v archeologickém zkoumání kraje. Bohužel nepodařilo se mi to. Ach, ty stinná aleje Rožmitálská. Jako malý hošík běhal jsem po tvé rovné cestě více než před půl stoletím za kaplanem, který mi každou neděli půjčoval knížky. Potom jsem po tobě chodíval se svým dědem na velkou mši do farního kostela. Kolik pokolení tudy chodilo přede mnou? A kolik pokolení bude tudy chodit po mně? Taky nevím. Ale chtěl bych vědět aspoň toto. Přijde čas, kdy tudy bude chodívat dítě, jemuž nebesa rozžehnou v hlavičce světlo génia? O, kdybych to věděl. Kdybych to věděl, až tudy půjde, vstal bych ze svého hrobu, abych se mu poklonil a abych mu požehnal.